Jsme před bytem neúspěšného sebevraha. Dostali jsme zprávu od sousedky paní Králíčkové, že právě dnes má uskutečnit svůj další v pořadí 4. pokus. A proto jsme tady s celým štábem, abychom tomuto hrůznému činu zabránili. Klepeme na dveře. Kdo je? To vyspatkáme ze srdce. Zde Česká televize Přehrzdolský, Zeměkoule. Je tam. Dobrý den. Dobrý den. Jste asi překvapen, co? Co chcete? Vy jste... ZP. Ano, pochopitelně nechcete být jmenován. Můžeme, já jsem Přehrzdolský, můžeme na chvíličku? No, prosím, pojďte dál. Děkujeme. Pojďte na věci. Nemám už tolik času, protože Já vím, proto jsme přišli právě. chystám skoncovat. Proto jsme tady, tak. Rád bych vám něco nabídl, ale už, jak vidíte, tak Ne, to je v pořádku všechno. jsem všechno prodal. To už je v podstatě holobit, co tohleto. Takže to je už váš 4. pokus? Ne, to ne. Druhý. Druhý? Teprve druhý? A paní Ano. Králíčková nám referovala, že již 4. pokus. No, prosím vás, Králíčková, to je taková hyena. Jo. Takže jste se to rozhodl už jako definitivně ukončit všecko, jo? Ano. Takže dneska zrovna tak hezky, co? Takový hezký, krásný den, slunný, lidé chodí po ulicích. No jo. To je dopis, to je dopis, jo? Ano, to je dopis. To je dopis na rozloučenou, toto? Ano. Můžu ho přečíst? Můžu ho na kameru přečíst, jestli to není nějaké intimní, nebo... Mně už je to jedno. Dobře, tak asi. Kde mám brýle? Tady mám brýle, já jsem si říkal, já si vždycky zapomenu někde. Takže takhle. Milá Lído, protože moje láska nebyla opětována, rozhodl jsem se skoncovat se životem. Jistě chápeš mé pohnutky, miluju tě a budu tě milovat. Nezlob se na mě, sejdeme se tam nahoře. Čekám, Zdeněk. To je strašné, to je hyenismus, to jsem neviděl, to je takový cynismus. To je Králíčková, ne tohle? Králíčková. Hyena teda. Strašné. Počkejte, to je ona tohleto? To je Lída tohle? Ano. Je. A to kvůli tomu jako... No podívejte, pane Zdeněk, kdy přece na světě existuje daleko víc žen. Zajímavějších žen, třeba moje paní, já tu někde mám, počkejte, tady mám fotku, no tak, ale... Já jsem si, tady, já mám takový tady... Prosím vás, pane redaktore, já už jsem rozhodnutý. Já vím, že jste rozhodnutý, ale to se ještě všechno může během minuty proměnit, víte? Můžete mě chvíličku ještě vyslechnout, prosím vás. Takhle, já jsem si tady vypsal z takové ročenky čísla do kapsy, jsem si takovou statistiku a tady se právě píše, víte, že na území České republiky a Moravy je prosím 950 000 volných žen. Odečteme-li děti a penzisty a nešťastné ženy, tak je to prosím 750 000 volných žen. A ne, dejte ty pracinky ještě kousek takhle. Já vám, vidíte to takhle, co tam je napsáno? To znamená, že logicky si to jako celé jako propočtete, tak, že zjistíte, že na každého muže, prosím, je asi kolik volných žen? No, asi 45. A to je nějaké číslo, to je šance, ne člověče. To je přece už šance tohleto. No. Kolik jste říkal? 45, prosím, volný, ano. Volný? No, ano, volný. No možná i třeba nějaké číslo ještě víc třeba to je. Ten tak průměr. No byste člověk plné síly, plném rozkvětu a to byste chtěl takovou pitomost udělat? No. Myslíte, že... No jistě, že. No, ale já jsem chtěl...
Já jsem chtěl Lídu překvapit. Tak vy překvapíte tím, že budete žít. No, co? No, máte pravdu. Že jo? Já si myslím. Víte, co Vlastně Lída. Lída, to se na to podívejte, víte, co to je, tohle, to takový můžete... Lída není jediná. No samozřejmě, Lída není, to rád slyším, Lída není jediná, víte co, napište jí znovu, jiný dopis napište Lídě, co říkáte? Co? No. Až to budu psát já, to je takový... No co by, tak to napíšu já to napíšu. To je výborný. Jo. Já napíšu dopis, jakože jsem vás přemluvil, a to je jako na mě, abyste jako byl z obliga, jo? Máte někde tušku, papír nebo něco takové? Jo, tuška by měla být tam v šuplíku. Tady, v šuplíku, jo. Dobře, takže já si to... Jo, tady je tuštička. Tam, no. A papírky jsou tady taky, papíry. Papír No by to je tam ještě výborné. měl být jeden... Jo, tady je Volnej tam by měl jsou být, ještě no. nějaké listra, to jsou asi nějaké Jo. závěť tady. A to jsou hlouposti, závěť. Tady. A nějak tady napíše, ta tuška, tady nějaká celá pochrom. Nemáte tušku? Já, Máte ještě? tušku? Já taky nemám tušku, já mám v přenosáku a... Já bych měl mít... Počkejte, to- Mám, tady. Jo, Napíše, tak, Jo, napíše. tak to napište, pane redaktore. Je to píše, to je skvělé. No tak, napište. to bude překvapeníčko pro Lidu. No, To teda bude, já si vemu židli a to bude senzace. Takže, začneme takhle. Milá paní Lido, píši vám, jo, velké V, co říkáte, velké V? Jo, dotčený souhlas, takže píši vám, jsem z Přehl, Zdorský, také Zdeněk, ale jiný. Váš partner už nebude váš partner, ježišmarja. Už no, to je dobrý. Nebude váš partner, protože teď chce žít, to napíšem proloženě, co říkáte, proloženě, žít, neboť jste mu ukradl. To je dobrý. Neboť jste mu ukradená. Tak. Z P tentokrát. Tak, to je ono. Tak, Havrani, můžete domů. Pro vás tady žádná práce není. S Bohem. No, víte. Jo, ale byla to fuška. Ale stálo to za to. Já s písničkou jdu jako ptáček. Di